portok, zelená fernet vodka, Malibu Metaxa, tequila, whisky, gin a becherovka, koňak a slivovička, myslivec, borovička, martini, čicáno, šampáň, opůrč a grok a pivo a rum. Je, hele, dědeček, starý a moudrý, světem protřelý, ten nám dá určitě za pravdu. Ženy jsou plemeno zrádné, nemají chování žádné, není s nima žádná hlína, radši si dám flašku vína a 10 tupláků piva, po něm se tak dobře zpívá. Ruma a dvojitou vodku, naschledanou na záchodku, Calvados víno Porto, zelená fernet vodka. Představit vám dechový orchestr Baša Paholice. Peníze nemají význam, raději fernet a lízám, radši dám všechny svý zisky za jednu dvojitou whisky. Radši dám celý svůj dům za jeden trojitej rum, pak prodám použitý zátky, koupím si slivku na splátky. Radši si dám hnedle z rána 11 flašek šampáňa. Odvezou mě na záchytku. Běž dál jako řeky prout. Hrdlo soudku, alkohol, to je to pravý pro naše komplexní zdraví. A ten, kdo potom... Vítám naše hlavní aktéry, vojsko, přátelené i nepřátelé. Doufám, že to dopadne tak, jak má, že vyhrajou ty naši. Bum, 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 a po jedno bránu můj bude váš dům. Stříc bude tím stříčem, hej, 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 hej. Takovém jeho klíčem.
mě potichu jde. Že se nestyděj, starosta. Tady je hejtman, jo? Já říkám, že ještě takových, kdyby trénoval každý den, za rok z něj mám strach. Teď zveme malé i velké diváky. Potichu den, a jen mi je potichu den.